Takže cizece se tady je, cizece ve purplík. A já jsem úplně happy kid, protože hrajeme tady TF-ko. A dostřelí to tam až dozadu, koukám teďka, když mám tutu. Zdus? Zdus lidi. Ano, hrajeme tady opět s tím TF Adventures CZ něco. TF2 Adventure CZ Anogalish. A hrajeme opět Team Fortress 2, já teda doufám, že jsem zapnul natáčen, protože jsem dlouho nenatáčel. Stejně to nikomu nevadí, protože mě skoro nikdo nesleduje. Jak to? Očkej. Jak to? Třeba zvíš, někdo tě fakt sleduje. Jo, ale fanoušci, který jsou ve videích, se nepočítají třeba ty. Já třeba se, já jsem ještě na tohoto půjdu. Ty jeden, ty jsi zase zabil. Jo. No ty, tam se odpadl ještě nějaký soldier. Tak já už jsem ready. Ačkej, já se taky dám ready, ať můžeme začít pařit. A ještě doplním ty náboje. Osentrinky. Tady to předpokládám, že bude opět lamerská epizoda. Ne, sakra. Momentálně tady máme nějaký totální blbce, kromě tebe. No třeba já jsem chtěl říct. No, máme tu nějaký jediný dobrý, podle mě je tady ten... Tady ten TF Advent.cz. Jsem viděl tady jednoho soldiera, možná to je ten Ray. Ty myslíš tady ten, jak má ten bičík? S těma brejlema? No, tak ten vypadá celkem dobře a vypadá i zkušeně, ale moc nám při minulém kole nepomohl. My to tady totiž už hrajeme nějak... Hodně kol a pořád prohráváme. Z nějakého důvodu, protože... No. Protože hrajeme tak trochu s noobama, no. Třeba se mnou. Neříkám, že ty jsi noob. To nikdo neříká. Ale to je pravda, že jsem noob. No! Píšu to pod svoje videa po každý, takže jsem noob. No, na hetky si noob, ale zase tak ve hraní, no. Však jako jo. Cože? Však jsem tak noob. No, začali jsme! Počkej, tady ukážu medika, koukněte, jaký jsem krásnej noob. A náhodou medika mám celkem pěkného. Dokud byl Halloween. Shut up, na nějakých serverech to funguje pořád. Tak jo, jdeme na to, začali jsme Wave'u. Třeba na tom Trade Minecraft serveru, jak jsem dělal ten parkour. Tak a jedu. Tak šup a jedu bomby. Co bombičky? Ej, mě někdo sestřelil. Skundám. A nemíří se s tím až tak špatně, čekal jsem, že to bude horší. No, ale nejhorší je to jo, tady... Jo, to má i autozaměřování trochu. Ten paprsek. A hele, tady máme Ajaj, potřebuju si doplnit municu. Sentry jdu na mě furt řeve, že ji nikdo zranil. A no, když používám ten, jak se to jmenuje, to jak s ním můžu mířit, teda střílet, tak ono to má i větší trvanlivost, ne? Aj. Potřebuju více železa. Jdou? No vypadá to, že jo. Wow. Auč. No tak, no sentry down, super. Sakra. Všem mám furt zaplay messenger. Kašlat na to už nedáme. Ne, nech to, já mám... Příště si toho NGka znova nedělám. Máčko. Oh. BOOM! Mimochodem už můžu tradovat věci a tady týpek mi dal nějaké vymoženosti, sakra. Ne, počkej, musím tam skočit. Yes! Schovávám se. Tak jo, tak co? Já si zkusím dát toho, Tak tohle z toho už rozhodně nedáme, já si dám spáje. Já si dám snajpera. Snajpera za to nehraj. Proč? Já. No, vyznáš se. Počkej, tady není ta díra, já se chci zabít.
kde se můžem zabít. Protože tuhle snipu nechcu. Můžeš se zabít, nemusíš se zabíjet, můžeš. Já nevím, ale mně to nefunguje, když tam přijdu. No, mě se ten equip nezmění. Změním, musíš jít ale na spawn a změnit si, normálně takhle si změnit to. Postavu. Postavu a potom si změníš to, tu tvoji, prostě změň si. Takže si vezmu třeba jinou postavu, jo, super. Postavu a jo, potom super. Si změň věci na snipera a bude, a když tak, se tak a plus 25% poškození, tak šup a jedu bomby. Fosí. Očkej. Nastav S. Koukni dolů. Koukni dolů. Já vím, ty tě mlátí z hrude. I will give you a backstab. A ty jsi říkal, že tady to jde nějak nabarvit nebo něco. Co pa? Ta věc, co držím backstab v ruce. No, to musíš mít ale speciální věc, která dá se koupit jenom v Manko obchodě. A all right. A můžeš si potom tam dát různě věci a můžeš si to i obarvit. Nice. Takže hele, shut up, nejsou finance. Jo. Šetříme, nedá se svítit. Let us move. Ježíš, nedávej pro tu F4. Move. Ona to je... Everybody fossy. Jak to každýho napadá? No dobře. Já už to nechám. Tak jo, tak takhle už to začalo. Ajaj. Fajn. Schovám se za sentry. No, jako dobrý kámoš tady vůbec neplejtvá střelivem. Ještě ke všemu s polovinou životu, like boss. Bam, bam. Ještě jsem se ani jednou netrefil. Bam, bam, bam. Dostal jsem bonk. Jdu si pro prdelky! Jdu si pro emo. Nice. Nice shot, man. Nice shot, man. Nice shot, man, říkám. Ale ono mi to tu vyžírá všechno, ta sentrina. No, tak asi pryč od sentriny, no. A proč ti jako... proč to pořád nechceš opustit? Bej to já, tak já už bych si dávno dal zase... Já ho dal, woohoo! Už bych si dávno dal easy a kašlat na všechno. Keep out. Wow. Wow! Wow! Já mám 9 hápek a nemůžu najít lékárku žádnou. Tak dík dispenseru. No tady dispenser snad nikdo nemá. Super, už jsem našel. Děláš si srandu? Já ho neviděl. A teďka je ta díra, jo, a ta díra je tady, já si to vždycky pletu. Si pletu to místo, kde je ta díra. Nice. Do těch heavyů se dobře trefuje. Jo. Oni jsou totiž tlustý. Wow. Tohle není fér. Wow, super, super, super. Dostal jsem nef item on the scout. Si to přečti v inventáři. Teda v chatu. Force a nature. A to je dobrý, ne? Já mu nedávám... Co? Jak to? Co jsou zbuzeranty? Koukám, že Sentry Buster toho zničil hodně. No tak já jdu... Jdeme na jiný server? Jo. Zkusíme ten parkour zase. Jo, tak jo. Na tamto. No odejít samozřejmě, tohle. Když jsme nedali zatím ani první waveu. Taky si říkám, no. Tak to asi nemá jako moc smysl. Už tam je 10 lidí. Nějak tam v poslední době chodí míň a míň lidí. Teď mě napadá, že já měl dneska jít k holiči. Asi si tam budu muset ještě skočit. Hej, a teď vypadám luxusně na toho heavyho. No já ne, protože já mám totálně zničen hairstyle.
Však mě znáš, jaký mám cool hairstyle. Sandwich make me strong. Ne, správně to má být takhle. Sandwich makes me stupid. To bylo v tom, to ti řeknu, až to vypnu, až to skončí. Až skončí tady to slahodné blablabla. Čílen cví. A já bych si mohl rozsvítit, protože tu na mě moc tma a monitor mi nepomáhá. Ač ho mám na 100% zářivost. Tak co, už se na tebe můžu připojit? Ještě ne. Pořád načítání informací o serveru. To je dobře. To je nějaký minuj.cz server nebo co? Jo. Proč jsou všechny servery zabezpečen? Keep bloody going! Proč jsou všechny servery zabezpečen ochranou VEC? A ty máš nová sluchátka nebo co? Já? Ne. Tata mi to opravil, jako vždy. Jo. Teď mám epickýho heavyho, engineera, medika. Medik! A snipera. Ale nejhezčejc vypadá, jako sexy vypadám na toho. Ty nevypadáš sexy nikde, ani vyrát. Ale to říkám heavyho. A jsem tam jenom jeden. Tak pojď, jdeme dělat... Co? Jdeme pár kůřit. Jdeme dělat. Jdeme dělat parkour. To snělo divně. Říkám, jdeme dělat parkour. Já vím, prosím tě. Byli do centry. Byli do tahle žere jenom stovku, můžeš se ke mně připojit? Já už se připojuju. A ten server nemáš v oblíbených nebo co? Já už se k tobě připojuju, říkám. A ty ten server nemáš v oblíbených nebo co? Mám, ale připojuju se k tobě. Ještě, že to mám tak slumen, protože teďka mluví nějaký kid, podle mě. No můj bože, kdo a ty nenávidím. Ty musíš takhle, musíš mluvit správně jako pravý kid. Neříkej mi, že se mi zase to. Říkám ti, že se ti to zase to. Posralo. Wow, vidím skrz strop. To je bug. To je bug, přesně. Já zkusím tu věc na scoutovi zrušit. Hele, ale to s tím dračákem, ty jsi říkal, že bude až... Nevím, ono se tam nějak teďka neschodli na termínuse. Neschodli se na termínuse. Ano, neschodli se na termínu. Tak jsem to chtěl říct a já otestuju toto. Já otestuju toto. Já otestuju toto. A já otestuju toto. A já vůbec toto. Jako na střílení to není špatný. Reloaduje se to rychle. Kouknu se na staty, protože to jsem teďka... Ježiš. Já jsem zvyklý ečkem otvírat inventář, like Minecraft. Plus 50% rychlost střelby to není špatný. Odhození působ... Vící na cíl i střelce, to je švart, plus 20% kulek. Já jdu na záchod, jo? To se říkat nemusel. Minus 10%. No. Wow. Jsi back? Jo, back. Do červených? Červených, samozřejmě. Vždycky vol červený. Halo? I can't hear you. Halo? No? Tak dělej, vezmi si medika. Trochu si dej ten mikrofon k ústům. Málo tě slyším. Uslyšíš? Jo. A kašlu ti na medika, si teďka chci odkoštovat tohoto scouta. Já vím, že nemám spellbook, protože ji teďka nechci. Já mám spellbook.
Co? Chrastí ti to hrozně, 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 hrozně. To není, to nie je good na let's play. No tak už je to lepší. Trochu. A to je červený, dobrý. A ta zbraň je dost dobrá. Děláme tu Konga. To bylo hodně Brutus. To je blbec. Aspoň, že tady jsou vidět ty Halloween itemy. Ty vole! Co to za buzeranta? Počkej, candy moje. Moje candy. Hej, vidíš, jak mám ty fisty? Jo. Já vím, že ty tě zrychlujou, ty mám taky. Jako vážně. Dípek mi tu zkazil Kongu. Wow! Víš jakou? No? Koho? A medika! Soldiera a jdeme do endu. Jdeme do endu, běž. Ne? Jo, jdeme do endu, říkám. Protože tam něco je. Pojď dolů, jak je tam ta díra dole. A sakra, kde je end? Tady, the end. Takže do toho praště pikák, jsem jako pravý minecrafták. A pojď do endu, do endcastlu, je co tam napsáno. Kde? No. Tam jak je ta díra, když se propadne? Jo, počkej, jdi do té díry, jak je uprostřed, jak tam je ten diamond. A no, tam počkej. Jdi do endu. Už nemáš babu. Pojď tam rychle. Já se musím na... Sundám toho handle z horsemana. Storage the end? No, the end. Tam do end castle jsem si myslel, že je to... A mám projít portálem? No samozřejmě. Tak jak jo. Se sami jak chceš dostat? A běž za mnou, tamhle. Už tam běžím z rychlostí. Čekaj na mě! Co? Země. Ne, já jsem na ní tyka nevystřelil, to se pak klidně koukni ve videu, ale tyka chcípnu sám od sebe. Hej, počkej, jdeme dělat Kongu. Jo, pravý tanec. Nevím, že... Nepustíš k tomu něco? Nějakou hudbu? Do prdele. Ty seš... On to má time bomb! Jak tam ty tam tancuješ? R... U... G? Nebo jak to je? Jak to je? Sakra, R... U... G? Ne. Lišák... Noc, já tu furt jsem! No, tak se ptám, jak to je R... U... G a ty neodpovídáš. RTD. Jo, aha, RTD, dík. Vykřičník. RTD. No tak. Mi to hodilo krvácenie. Dej Kongu, třeba nás nechaj. Já kašlat na to, jdeme na ten parkour, jo? Jo. Ne, nechci sem položit dispenser. Já vem si medika. No, potřebuju NGka, abych mohl dělat teleporty. Jo, tak já budu heavy. No, tak to se ti bude dobře parkourovat. Tak co mám? Jo, ona už je tam ta díra. No, protože jsem to tam rozbil teďka. Kde jsi? Už skáču, ale zapomněl jsem postavit teleport na spawnu, takže až umřu, tak budu muset postavit teleport na spawnu. Super. No, já taky. A jak já si tam držím prdel? Varuj tě, prvním teleportem půjdu já. Nope. Takže drajch. A tenhle týpek, jak tu má tento hlas... Chrastí, chrastí! Jo, je to špatný, je to velmi špatný. Je to až příšerný. A jsem tu. Omg, heavy skáče, tak to bude trvat dlouho. Vem si ty rukavice. Ne, to mě hrozně zrychluje,
20%. Hrozně, jenom o 25%. A za heavyho je to klasičtější, normálně, se sandwichem. Se sandwichem tam chodíš, jo? Ten sandwich, jak se vedle tebe válí. Sakra. Moc se mi to nepovedlo. Tady skáče nějaký heavy. To je nějaký blbec, ne? Jsem já! Já vím. Uhni. Heavy rebela nezastavíš. Já tam myslím, že už jsem. A teď bych umřel. Jej, já vím! A kdybys měl NG-ka, tak bych tam nemusel doskákat ještě já. Takže Explosion Teleport 4 a postavit Teleport 4 tady. Ne, to je zase ten hnusnej! Já vím, já si to už pamatuju, kde co je. Ale já nevím, proč tam teďka není... Že to je asi, tam dostává, nevím, teďka jinak, do Nether bludiště. Pamatuješ si cestu v tom bludišti, jak tam bude z hlíny? Tam jo, tady si pamatuju, že se musím skrčit a jsem tam. Čekaj! A já nemám železo. Proč nemůžu postavit jenom půlku teleportu třeba? Která by fungovala. A kdybys byl teďka Angie? Nepomož mi. S čím? I hate everyone! Jsem tak naštvaný! Já jsem zničil ten... Facepal. Jakuj! Kašlat na to... Zkusím... Aha, Nether je někde jinde. Dupr! A tady je taky parkour. Že se mám taky zabít? Jo, postavím ten teleport jinde. Jau! To možná bolelo tebe. Jsi tudy? Jsi tady? Počkej, teďka jdu postavit teleport. Ale já jsem u toho jinýho parkouru. No, já jdu k jinému taky. Sakra, to je o dost vražednější, tenhle parkour. Ten ani nejde, podle mě. Jde. Počkej, ty tam seš? Já tam už... Aha, my se nevidíme, ale. No, já jsem teďka umřel. Nevidím tu její umírací tu. Sakra, ono to nefunguje! Co nefunguje? Vlám je ten sandwich. Ne. Kde jsi? No v lávě jsem se utopil, počkej, kde jsi? Čekej na spawnu. Už tam jsem, ne, už jsem se teleportnul. Tak já se teleportnu taky a čekej, nechoď tam. Ježíš, teleport, makej, já ti nechci upgradeovat. Jsi tu? Já, jo, já už jsem se tam... Aha, já vidím, jak se vysou... Děláš si srandu, že tebe to tam zabilo? Jo. Tak si vem rukavice na to, ne? Jo, já tam běžel s rukavicema. Tak si vezmi něco jiného než heavyho. Nechci tohle. No tak to neprojdeš tamto. Tak to si mám vzít jako inženýra, ale já si beru ty rukavičky, sakra. Zkus inženýra prostě. S tím to nedám dvakrát. No, já jsem to se svým NG-kem dal. A podle mě nic, co mi tam zvyšuje rychlost, to není. Není to toto. Ne, to mi jenom zvyšuje zdraví, tady to nic. Dobrý, už tam jsem. Dej teleport sem! Teleport sem? No. OK. Ne, počkej. Ne! Štvorku rozbít.
postavit čtvorku. Padáš do lávy, tam. Tohle myslím, že nedám. No, ne, tak to je nemožný. Tak si jdem skauta, ne? Proč nemůžu jako skaut stavět teleporty? Taky si říkám. Tak tohle nedáme, kámo. Staví se. Jako vážně, teprve se mi staví teleport. Už jsem tam skoro byl. A tady to je více challengeozní. Do prdelky! Thanks for the ride, partner. Hej, víš, co by nope. se udalo vymyslet? On je tady ten sandwich safe a sandwich, že by se udělalo taunt. Taunt. Jaký taunt? No taunt, že by si dal ten sandwich do toho. Jo, do lávy? Ne, do sandwich safe, to je taková hetka. Že jo. by si dal sandwich, že taunt sandwich. Kurňa drát. Jasně, já na tebe čekám na spawn. No, nevidím. Počkej, no tak pojď. Hej, ten má free vault rocket launcher. A počkej, ty máš sticky jumper, která... Jo. A rocket jumper. Ty máš jenom sticky jumper, ne? No. Nice work. Jo, tak já to dám sticky. Zde. Ty si tam hodíš sticky bomby? Jo. A to jde? Ono to fakt jde, ale... Jo, já vím. Počkej, ty už tam seš? Jsi to dal. Skoro. Já už... Jo, a teď mám low gravity, sakra, že já si to neroloval tam. Jo, tak počkej, to zkusím. Pokud bych dostal low gravity, to znamená, že bych to takhle přelítl. Lepší by bylo podle mě anti-gravity. Nebo water, kdybych byl jakoby ve vodě. Ale ne, to je škoda. Jsem viděl teďka. Viděl jsi, jak jsem tam skočil, co? Ne, už jenom bublinky, jak si to. Blind, ale ne. Bilbo Baggins? Já teďka nic nevidím vůbec. Vidím tu... Jo, dobrý. Můj Angík. Já to skoro... Jenže vždycky to dáš skoro. To je asi tak dělan. To je neférový, ale toho to nikdo nemůže dát přece. Může, scout třeba. No a navíc ty... Ale scout neumí stavět teleporty, to je ten problém. A ve vodě se nedá sticky jumpovat. A ty hlíny jsou kluský. Nejsou kluský. Jsou, ty Aha. hlíny. RTD. 7 sekund. Yes, achievement. Ne, opovaž se mě tam strčit. Ne, to není. No tak! To není fér. Jenže ono je to tak nastaveno, abys tam nedoskočil. Vážně, jdu ke svým mrtvole. Ohohohoho. Co kdybychom šli do toho starýho parku? Šílíš? Ne, jdeme do Nether parkouru. Já jdu do Doomsday parku. Tam to dá víc demomenem ví jako nic. A jako kam se nemám dostat v Doomsday? Jako nikam se nemám dostat, to jsem nepochopil. On mi zničil sen. A tam je podle mě bludiště v Nedru. No, on má strange gunu. Tak se mu nedivím. Jo, jo, la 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 la. Tak to máš za to, ty hnusáku. Ne, počkej.
zničím sentry číslo 4. Teda, teleport. Nějaký kokot mě tam... Don't kill me, please. Hele, proč jak tam tu postavu těch hápek, tak tam má klasickou ruku a ne tu mechanickou, jako mám já. Když z mýho pohledu to vidím, že tam má tu mechanickou a z tamtoho pohledu vidím tam tu věc. Tak já přecházím přes Nether. Ow. I died. Nope. Je to ono. Už stavím teleport. To je lolko! Já dostal dvě charging charge, takhle najednou. Já? Můžeš. Totál, ty nejdeš do mýho teleportu. A jak jako se tam mám sakra dostat, kde jsi? No, na spawnu mám teleport. U sebe mám výstup. Tak teďka musíme najít správnou cestu. Garuby? To nebyla správná cesta. Takže, budem si je ukřívat stiky? Ne, chrastí ti to. Je to lepší. Takže já tam jdu s tebou. Pojď sem. No, jdu. Takže tam je zeď, tam se nedá dostat. To je fakt super. A teďka? Tudy? Ne. Špatně. Hej, tak ty zkoušej a já to budu označovat. Nepotřebujeme to označit, to si budeme... Tak a ještě tady to. Tak gold... Dej sticky bombu na gold block, jak tam je ten gold block. A že u gold bloku nefunguje žádný vstup. Tudy, pojď tady ten chlapec. Nice. Takže... Zničit štyrku. Postavit štyrku. Ne! Tak jo. Tohle bylo svinácký, tam se to pod tebou propadne. Já vím, já tenhle parkour znám. Ne! Ne! Ne, já použil místo z... Ach jo! Co jsi použil? Smola pozdě. Jak jsem si krkl? Tak jo, jdeme tam to znovu. Taky jsi zemřel, co? Čeky, už jdu. Teleportuj se. To pamatovat, že je to tam. Já si to pamatoval, kurva. Nemluv sprostě, nebo si budou všichni myslet, že jsi jen další sprostý kid. Pravda. Wow. No tak teď jsem si vzal Gloves of Running, takže to přijde. Nice, počkej. Přijdeme na to, 3, 2, 1, teď. Stavím teleport. To je dobře, aspoň už to nebudu muset přebíhat. Tak a tady je to odporný bludiště. Říkám odporný. Staví se. Já vím, že se teleport furt staví, ale to mě nezajímá, protože já jsem umřel bolestivou smrtí v lávě.
A IP tohohle serveru vám nedám. Zase! Já jsem blbej. To nikdy nedáme. Ale dáme. Takže tady skočit. Jak to? Já umřít. Pokaždý. Nice. Joha, ono to jde takhle obejít. Potom až půjdeš tou chodbou, tak jdi těsně vpravo u zdi. Jdi těsně vpravo u té zdi a nepropadneš se. Říkám těsně vpravo u zdi a on jde prostředkem. Co to je? To byl tvůj úlek. To chápu. Víš, co udělám? Já ti tu postavím teleport. Čípka ukazuje tam, tak já... Takže tam to bylo chybné. Fajn. Teleport je hotov. Můj teleport. Těsně u zdi, a teď kudy? Sakra. Vidíš, kam ukazuje šipka? No. Tak tam nechoď. Propadne se to podle mnou nikde. Jaký blbec mi... Když budeš do slepý uličky, tak jo. Pane bože. Proč chodíš skrčenej? Tudy, jsem tady. Tak tam musíš udělat teleport, protože já jsem se zase zabil. Tady to mi nějak jde. Tady to už je podle mě poslední část. Staví se. Nine. I'm an idiot. Baví je to hodně. Celkem jo. Tak dělej už to postav. Čekej, staví se. Jsem na to, já ho ještě vyupgradím. Tady jde ještě nějaký jiný heavy. Miss Yoko. Tak teďka musíme čekat. Počkej. Když neblbněte tam. Chlapci. Yes. I done it. A sebral jsem tady nějaká knižnica tu byla, já ji sebral. Ač nemám knihu kouzel. Tak... Ne, ten zmrtně schodil! Nemluv prostě. Tak ten kop... Ty sprostý kide. Tak jo, tak ten kluk Miss Yoko mě zabil. Ne, jedno, já už stavím teleport na konci. Já už jsem to dal. Jak se tady my dva mlátíme? Tak, teleport se staví se, postaven. Což ty? Hej, von tam bread? Kam jdeme? Hej, bread? Sakra! Piece of bread? Hej, piece of bread? No a kudy? Wow! Tak tady jsem ještě nebyl. A vypadá to tu celkem pěkně. Tady to by se líbilo Demomenovi. A zkusím kudy dojdu. Aha. A teďka jsem v jin mushroom místnosti. Tady je další knižnica. Jsem jí sebral. Jsem zas tady. Čekaj, co se stane? Když prolezu tou... Aha. Počkej, uvnitř.
Nevím, co to dělá, já tu knížku seberu a... O, lišáku! No? Ne, na to nebudu koukat, jinak mi to video zablokujou. Víš, jak je tam, jdi zpátky do té místnosti, jak je tam ten teleport? Počkej, to je tudy? To je jedno, jo, a jdi do toho nether portálu. Tam bude nějaký porno určitě. No tak! Ne! Ne! Proč? Proč tohle? Protože... Ne, proč tohle? Proč tohle takovouhle uchylárnu? Protože tě nikdo nemá rád. Promiň, kámo. To vypadá nějak trochu divně, ne? Já vím, to je asi poprvé, co vidíš tu věc na tom obrázku. Ne, není. Neboj, není. Vidíš, a pokud to uvidí někdo z tvých rodičů, tak ti zakážou hrát Team Fortress. No, srát. To vypadá divně. Nechceš to ukázat rodičům a pochlubit se. No si je krávo, co zbláznil ses. Bam. Opa, lolkost. Ale myslím, že aspoň jeden parkour jsme splnili. Extra terror strial. Takže bych mohl ukončit tuto epizodu. Čus, morové. Čus, lidi. Ještě ne. Ne, tak ještě ne. Tak to vypadá. Sakra. Total. Já jsem zničil ten teleport výstup. Kašlat na to, já už zničím všechno. Já jsem zničil ten výstup teleport. Ne! Pory, rychle jdi na spawn, jak se zabíje jdi na spawn. To je úžasný. Takže počkej, chtěl jsem zničit jedničku a tu postavit tady. Čekej, hej, já jsem baletka. Nejsi. Já mám tady, kde jsi? Tak. Tak nejdřív Pinkie Pie, teďka Rainbow Dash. Ne! Chtěl jsem ještě sundat Applejack, Twilight a... Ne, Twilight jsem asi sundal. To je jedno. Chtěl jsem je sundat všechny. Ale viděl jsi je? Viděl jsi aspoň? Jo. Jestli ne, tak se pak koukni na záznam. Jo, ta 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 ta. To asi byl ten týpek, to tam asi nebylo generovan automaticky. Počkej, postaví centry. I will heal you. Sakra, to se mi moc nedaří. Dobr. Koukám, že centrina je dole. Tak, já ti... No to mi neříkej, on to tady dal znovu! Počkej. Já teďka si... Čekej, respawni se, dělej! O, myslí oko! Čum na tohle, jsi to tu zase! Pojď sem! Pojď sem! Yes! Co se sefe, pojď! Já vím! No já vím, že to tu je! Fotka. A? Jo. To kdyby viděli můj táta a můj máma, tak by mě zabili. Tak bys TFko už asi si znova nikdy nezahrál. Nice. Mám achievement. Spy is a sentry. Do prdělky! Počkej. Uděláme jim stejnou kombinaci. Počkej. Medic. Tak jo. A běž. Můžeš jít. Tady. Počkej. Dám já jsem gynekolog, tak dám
injekci, Miss Yoko. Tak a jdeme. Já myslím, že to bude kombinace Medic Heavy, ale to je jedno, naše stará kombinačka. Ježiši Kriste, pane malinkej. No, děkuji, teď jsi mě tu nechal na pospa Spyrovi. Děkuji moc. Děkuji ti moc. Nechal jsi mě pouze na pospa Spyrovi. Se líbí, že tady je furt Halloween. A i někce už se vstřebali. Počkej, co to tam furt děláš? Vole! Ne, musíš přímo tam. No, co tak. Asi dělám? Ty tvoje jsou všude mimo. Já to. Nejsou. Ne, to musíme takhle. To musíme co tímhle si. Ej, počkej, já ti ukážu. Ježiš, to je tak úchyl, to mi zablokujou tohle video. To bude přístup od 18 a hlavně no na to nepouští ruky. Takhle. Sakra to. Nebyl přímý zásah, ale... A nebo... Tohle! Čekej. Uhni. No? Tu? Jsem tu. Dobrý, jsem tu. Dobrý, tak počkej, já udělám tohle. Na nás počkej, dej s... Já si dám heavyho a ty dej medika. Já jsem medik. No? Jak healuj. Já jsem nějaký laglej. Nejsi. Jo, já nechodím normálně. No a tak nechodíš, to nechodíš nikdy. Ty někdy chodíš normálně, nebo? Jo. Podává kryty, sakra. Tak dobrý, mám spell. Aha, to jsi ty, já myslel, že to je nějaký spy. No, healuj, ne? Tak, takhle. Tak jo, tohle zepře. Tohle ne, se nepovede. Dáme, počkej, pěs. Pozdě. Já jsem se chtěl a ty boxerky a ne sandwich, to háje. Už čekat. Tak počkat, musíme jí to tam vrazit. Ne, to musíš takhle. Je to pořádno. Jo, trefa! No tak healuj. Nemůžu, musím tady udělat operaci. Ti dám sandwich. Pokud budeš healovat, tak ti tak dostaneš sandwich. Vem ho. Ne, mám už další, ať se ho tu někdo sežere. Jsem hodnej heavy. Se osvěd se... Dávácha sniper! Healuj. Nějakej... Jo, dal mi ten. Mají tam snipera. Oni ho sundali. Aha, ježíš! Fuj! Kdyby mi dal taunt kill, tak bych se asi zabil, protože on měl... stejnou věc jak ty. Dávaj, ne, pojďte. Ty na nás vůbec nejdou, sraby. Wow, ne, pomoc mi. Pomoc. Pomoc. Jí tě celou dobu healuju. A vedle. Děkuji. To mi velice pomohlo. Jo, už jsem to chtěl před jakou dobou ukončit. To je jedno, tohle video koukám, bude extrémně dlouhý. A dopr, já. Sakra. To je ale... Že tohle za tohle co by mu mohli dát i Ben? Za co? Za tenhle obrázek pitomej. Ale ne, nemohli. Však je úžas... A plus 5 bodů maximálního zdraví. Nositel jak je to maximální? Nedostává poškození způsobená pádem. Oho! Minus o 25% pomalejší střelba, 50% zranitelnosti. Skoro. No, vypadá to divně. No, já za spáje nejdu.
Creepy hand. Bam. Tak jdeme. Totálně vedle. Ježišmarja, já potkal toho chlápka, co to tam dal? No a? Pojď sem. Oh, sakra. Nebo že nestrkej tam tu ruku, vypadni od ní. Ty vole! Moje příšerně, jak to moden dál? Jak se vůbec sprejuje? Na to taky potřebuješ nějaký ten? A ty umíš sprejovat? Já jsem tu už něco nasprejoval, ale není to vidět. A jak se sprejuje? Zkusím, já zkusím si něco nandat. Jak se sprejuje? Musíš čekat. Si uvědomuji, že pořád natáčím. Wow. No tak tohle to ti zakážou, to je jasný. Ne. Tobě to zakážou, mě ne. Mně už je 15, já už mám tyhle věci povolen. Ne, ale jako zakážou tohle video. Nezakážou, pouze ho znepřístupní pro mládež. To kdyby jsme šli sem. Takže třeba ty se na to koukat nebudeš moc. A to je jedno. Ká. Já jsem to vzal, haha. Já vím, že na spellbook, já jim nechcu, já nerad kouzlím. Já jo, je to cheatování a je to epický cheatování. Yes! Bacha, jsou tu ještě dvě modrý, jo? Seš, když tě potřebuju, mediku, blbej. Vidíš? Ty si asi neuvědomuješ, že jsi medic, že ne? Jo, uvědomu, ale nevidím tě. Tak jo, léčení. Děkuju. Léčím celou dobu. Ale mně to nestačí, léč víc. Nice. Jau. Tak já nevím, mě se nějak furt nechce skončit, ale pak se mi to bude uploadovat 200 hodin. Jo. Tak čus lidi. Ne, Já se ještě budu muset zajít k tomu holiči. Teď? Jo, vidíte prvé kolik? 5 hodin a mají tam do kolika? Do 7 do 6. No, takže to znamená, že jsou to asi pro muset. No, tak jako já se budu moc vrátit a nevím, proč mám teďka toho úchylného spáje. Který je totálně. Očkej, ať mám v tomhle tom. Ať mám v tomhletom videu všechny charaktery. Heavy. Medic. Nejepičtější je medic. Ne, toho ne. Spája nechci. Tak měl jsem všechny charaktery v tomhle díle. A... Čus lidi! A mějte se. Jo. Takže já se s vámi loučím, uvidíme se u nějaký další... koukni se na strop. No to ne, to už je zase tam.
Nehraj se na gynekologa, laskavě, jo? Takže já se s vámi... Počkej. To je hrozně vychýlen, když stream na blízko. A říkal na ten cecek se mířil. To je jedno. Takže já se s váma přestaň. Hele, něco ti ukážu. Prosím? No tak ne! Hele, takhle se to dělá správně. Tak. No jo. Takhle se to dělá. Takže já se s váma loučím, uvidíme se u nějakýho příštího dílu, zůstaň stát. A... Čus!